Zdravím všechny příznivce Trackmanie. Ve svém videu jsem říkal, že mi můžete posílat své vlastní tratě. Toto doznal celkem slušnou odezvu, nicméně ne takovou, jakou jsem očekával. Místo toho, aby mi začaly chodit zprávy s tratěmi, tak mám plno zpráv, ve kterých mě prosíte, jestli mi svoji trať můžete poslat. Samozřejmě, že můžete, určitě si mě nemusíte ptát na svolení, já budu rád za každou vaši trať. Stačí jen tedy nahrát nějaké internetové úložiště, jako je například CZCHAR, HulkShare, Uložto a jí odkaz mi poslat soukromou zprávu. A na tratě, které mě zajímá, určitě natočím video. Předem vám tedy děkuji a zatím se s vámi loučím.